Pan Odbárka je tady? Jo. Dobrý, ne? Trošku jiný nástup, ne? No, to bude asi teďko po každý. A teďko dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Patrik Děrgel. Budu mít takhle rozplestkávačky pořád asi už. O to má na lidi pozitivní vliv. Mimo jiné, no tak vy kromě toho, že jste herec, což jistě většina diváků ví, ale vy jste taky byl na cestě být hokejistou, akorát to nějak nedopadlo, že jo? Nedopadlo to, no. Ale přitom jste byl takovej jako... Vy jste hrál závodně, chytal, ne? Ano, já jsem chytal. Do kolika let? Do 15, do 16. A tady jsem koukal, že máte i ten váš vrcek. Byl byste tak hodnej? No. To myslím, že je docela zajímavá věc. To je jako vaše výstroj? To je moje výstroj, no, kterou jsem si pořídil asi před 3 lety, protože jsem se k tomu chtěl vrátit. Jako, no. Vy jste se před 3 rokama chtěl vrátit k hokeji? Ano, ano, mě to chybělo. Já jsem se tak chodil po světě a říkal jsem si, proč je mi tak trošku smutno. A pak jsem přišel, to je proto... Že nehrám hokej. Dobře, ale když jste byl brankář, tak jako, že byste si to v oblíka postavil se někde sám do brány, jako, nebo co? Ne, že bych si našel nějaký tým, že jo. No. Tak teď je vám kolik? Teď je mi 30. 30, no, no tak trošku pozdní nástup, jako je, na ten hokej. Je, já jsem to zjistil. Některý končej v tomhle věku. No, já jsem to zjistil, protože já jsem byl třeba letos a vždycky jsem přišel zraněný. Takže jsem byl 3x. A vy jste byl hrát jako s nějakýma takovýma slabšíma lidma, ale ne s normálníma hokejistami. Ne, tam byli jako i bývalí hokejisti. No bývalí, no. No, ale oni hrajou jako... Na mě hrajou pořád dobře. Ne, to jo. A byl byste tak hodnej, to máte tu brankářskou? Ano, ano. Byl byste tak hodnej, jak jsem tam rád na to podíval, protože mě tam některé věci tam nejsou jasné. Jako? No ne, no tak tu tašku já ji neunesu, hele. Tak počkejte. Jo, počkejte, to musíme vzít spolu, to celý no to je taška. To je prostě strašně velký, no. Jo, takhle, tak to musíme vzít spolu. Ne, já to klidně, ať si něco neudělám. Strašný, jo. Já myslel, že to je jenom ta na vrchu. Ne, to je právě celý vercajk. A to je jeden z důvodů, proč já to taky nedělal, ten hokej, protože tohle to jako nemá cenu. Ale, no počkejte, a teďko, já totiž vím, co na sobě má ten brankář jako... Na vrchu, že jo? No to znáte tohle, že jo? To jsou betony. No, to známe z televize, no. Každý takhle. Tak to mě to tak nezajímá. Není. Ale pod tím, pak jsou, ano, je? Pak jsou takový ty speciality, jo? No. Na ty jsem se těšil nejvíc. Když jsem se na to těšil, jo? No, já to mám rád. Ono to má i takovou, teda teď to otevřu, a ono to má takovou specifickou vůni, jo? Na to se připravte, jo? To není. A vy to neperete? Zase, když člověk odchytá třeba dobrý trénink, no. Tak vyprat to je takový jako... To se jako nedělá. Já jsem byl takový pověrčivý, takže... Jo, takhle. Naštěstí já jsem moc dobře nechytal, takže jsem to docela prál. Jo. Ale no. Tak... Jo, ale tak je to cítit takovým průměrným tréninkem, no. Jo, no takhle. Letos to bylo spíš na půdě, než... Tak počkejte, no dobře, a teďko tohle to je... To jsou kalhoty, to jsou takhle... To je taky to, co no, známe. To znáte, to ne, znáte. Mě zajímá ten spodek. No právě, to je vesta, to taky znáte, že jo. Se dá prostě. No to je pod dresem, že jo. No, no, nebo nevadí vám to? Nedejte to, počkejte. Tohle. No. Jenom ještě, kdybyste mi to vysvětlil, ono se to vyvíjí pozor. Taky nějak, že jo. Pozor, tady, no právě. Takže. Tohle mám jako na puky, jo. Tady takhle, no. To právě, když jsem začínal chytat, tak tady vůbec tyhle chrániče neexistovaly, takže ty puky lítaly přímo. A kapsy, no. Má to kapsy? Na co? No třeba na mobil, nebo... No tak tam to... budu stát, naši budou pořád útočit, tak co tam budu dělat, jo? No ale to... Takový tým neexistuje, jako jo, to... No ne, tak vždycky... jako... Že bych za vás řekl, oni útočí a ti pak zavolám podle toho, jak to dopadne. No, tak dobře, tak no to není. Jo. A někdy se tam člověk otravuje, kapsy ne? Když nejsou. Tam stojí no, a, někdy to je a takový. Útočej. Pak přijedou, dají góla. Ale mně se to moc nestávalo, jo? Já jsem hrál za týmy, kdy to bylo spíš naopak. Jo. Že jsem chtěl, aby už odjeli pryč. Jo? Jo, oni u vás byli často, jo? No, oni u mě byli často. My jsme třeba, když jsem začínal hrát v Bohumíně, tak třeba první zápas si pamatuju, že jsme prohráli 32-0. Sedněte si. 32-0. No, 32-0 jsme prohráli. Jako já jsem nedostal 32 gólů, já jsem 21. mě vystřídali. A je vidět, že kolega to byl kamarád, jak no, tak to podržel, jo, aby to nevypadalo jako vaše chyba. No. Prostě příliš silnej soupeř. No tak pojďte dál, tak tohle to známe, to je na vrchu. No tak tohle to je taková chuťovka vlastně.
To je rybano, jo. Jo. No, to je rybano, to se vlastně dává takhle. Jo, na sebe. Si to dáte. To je vlastně dobrý, když potřebujete rychle na záchod, tak tak to vlastně musíte celý jako sundat. To no. Si řeknete, mám rybano, čili nikam nejdu, no. Je to tak, no, je to tak. Nebo já nevím, mě říkali, že jako se může trošku. Jo. No. Jakože se může trošku. Trošku jako. Jo. Nesmí se úplně, aby to to, jo, aby ale se nerozpustil led, jako, no, ale aby se jako aby se když jedete a děláte lajnu, jako to už pak je blbý, no. Za váma může někdo brknout, ty, že jo? Protože to vyžere ten let, no. No hlavně je to blbý, protože ten brankář je furt na jednom místě, že jo, takže jo, to je pravda. No, ale vy no. Si můžete jako vjet kolečko, jako že si tak no, já si myslím, že proto oni ho jezdí, jo. Jo. No, já si myslím, že jo. Tak to já teď budu koukat, když jezdí, co no, tam dělá. No, na to koukejte. No, počkejte, brusle. No, brusle tak jsou brusle, to, no, to víte. A jo, to tyhle jsou nějaký nový, jako. No, ale aby, jako, aby to nebolelo, když do nich nepočkejte, dostanu. Ne, ale myslel jsem dole, jestli se to nějak změnilo. No. Tohle jsou chrániče na to, že jo? Chránič, no. A tohle je furt stejný, ne? Ten, ten zoubek, nůž. No. No, ten je stejný. No. Ten normální nůž, to znáte. To znám. A vy jste no. Taky hrál, ne? Určitě. No, asi jednou, no. Jo. To ale na mě to neudělalo velký dojem, jako ten hokej? No. Jak to? Nevím, no, tak ono to bylo taky už dávno a bylo nás tam plno a furt do mě někdo strkal, takový divný, no. Nekomfortní takový. Nekomfortní, no. Mm, vyrážečka? Počkejte, vyrážečka. To je no, zajímavý, že jo? Vyrážečka, tak tu máte na který? Na týle. Na pravý, no právě, že ta druhá. Na pravý. No. Jo, ale blbě se to nandává. Jo, takhle ona je, jo. A vyrážečka je vyloženě na to, že jako sem to neprojde. Tak, tak. Jo. No. No a ta druhá, ta a lapačka. A ta druhá je lapačka a ta je vlastně na tý. No. A hraje tam nějakou roli šikovnost v tomhletom? No, no. Jo? No, no. Tak to já ani nepotřebuju. No. No. A tohleto, jako, můžu to použít kdykoliv, jakkoliv, třeba i takhle? No ale tam máte helmu, tak to nepotřebuji. Já vím, ale co, kdyby prdla, tak já bych to neprdne. No jak to víte, hele? No to neprdne. A ty to je rána i do toho, ne? Je to rána, no. No. To tak proč bych tam měl poslouchat ty rány, když bych si mohl? Jako je pravda, že se dělá, že to, a pak, ale musí se to už rovnou i přiložit k tomu ta lapačka, zastavit ten kotouč, jako, aby to zbytečně neodrážel na dorážku, že jo? Takže rovnou to vlastně chytnete. Jak? Takhle. Jo, takhle, aby mě nevypadl. No, takhle, a nebyl přesně, tam abyste tu vyrážečku nepoužíval jenom na vyrážení, ale vlastně jste to tím chytil. Aha, no a tak vy jste hrál hokejisty, že jo? Hokejisty? No. No. Já jsem hrál hokej. Ne, ale myslím, hrál jste i hokejisty, ne? Jak jsem jako hrál jako role. Jo, takhle, no. Ano, já jsem teď uvažoval. Nevidět, že jste dostal do helmy, Bakra. Ale ne, tak hrál. Hokejste! Já jsem úplně uvažoval, co je to za pozici, že jo, na hřišti. Hokejste, jako útočník, obránce a pak jsou hokejisti. Ale jste hrál hokejisty. No, já nevím. No tak ono, pár ran do helmy, hele. Tak počkejte, ale to jste hrál, tak to vám bylo k dobru, že jste věděl, o co chodí. Nemoc. Jste no, takový to samozábavnej drž. Jste mě dostal, a co to tam je? Jo, tohle to je zajímavé. No tak to je nákrčník, že jo? To právě, když já myslel, že to je suspenzor. No to se právě plete, ale pozor na to. Tohle je suspenzor, jo? Tak to já bych to si dal jako nákrčník. To nevadí. Spíš by byl problém, že byste si tohle dal jako suspenzor. Jo? No. Jo, to je měkoutý, no, to je jako to je vlastně poslední suspenzor. To je takový rozlučkovej. No. Tohle je suspenzor. Ano, ano. Jo. Tak to je no, dobrý, to je dobrý. Tam je spíš jenom problém, že ono to jako brní. Jo, slyšíte, jo? No. No, no tohle vám nikdo nedělá během zápasu, ne? No to ne, to kdyby ne. Někdo přišel a nazdár! Ne, to samozřejmě, jako ne, to ne, no. Ale ten puk přiletí a trefí, jo, tu No, tak puk, když přiletí, trefí, co chce. No, to je pravda, ale když se trefí sem, tak je to opravdu jako zvon. Opravdu. No, ještě vám něco můžu ukázat, jestli chcete. No. Tak v usekle to znáte. No, jste hodnej, no, to jsem jako nepotřeboval no. Tak úplně. No, a jinak teda už tady nic není. Takže jsme to projeli všechno. Jste mi řekl, že mi ještě něco ukážete. No, já se podívám ještě do těch bočních kapes, ale tam už jako a to nemá boční kapsy asi.
Hele, to vypadá, že vy tu tašku vidíte stejně jako já poprvé. Ne, tak, že jo. Já jsem totiž, ona je nová teda, mě totiž tu starou mě prokousali potkani ve sklepě a já jsem si toho všiml až na ledě, jo, takže to bylo zvláštní. A tahle je nová. A tahle je tím pádem nová, no. Hele, a ještě tohleto, to se jenom na sebe navlíkne tohleto, jako to si jenom no, to se takhle dá na tělo a je to. Tahle. Mohl byste si to dát na tělo? No, já mám ten port, jestli to nebude vadit. No tak zase to sundáte, no tak ten port. Nevadí to? Nechte ho tam, on to vydrží. No, vydrží to? Tak, dejte si to tak opatrně, abyste ho jako ne to. Opatrně na ten port. Teď jste o něm mluvil a už jste na něj zapomněl. Máte takovou krátkodobou paměť jenom, ne? Takovou hokejovou jako. Ne, ne, ne. Počkejte. Ale dobrý. Tak. A je to. Čili, co tam děláte, že si... Tady mám, jestli mi to vždycky takhle stočí blbě, tak to musím... No a je to. A to je všechno, takže... Vždycky ruce, no, takhle. No. Tady nemám betony, vždycky se takhle o betony vlastně. Že no nahoru, tak to udělám o stůl, takhle. Promiňte, to si dělá víc hráčů takhle jako o něco, nebo to nevím, já to mám asi velký, tak musím vždycky dávat tohle nahoru. To... Sluchá, my ho neslyšíme. Já vím, myslíš tím portem? Aha. Teď si to sundejte. Všechno, co jste řekl v tom futrálu, nebylo slyšet. Teď to je taková blbá fáze. Mně to nedělá problém, jako. Tak. A je to. A jsem vám připravil občerstvení potom na mahavým výkonu. Hotový. No. Děkuju. A když nás ta vaše hokejová kariéra, ta skončila jak? Jako ta skončila ta v 16, ta skončila tím, že mě přijali na konzervatoř. Aha. No, tak pak už to nešlo skloubit. No, to nešlo. A do té doby jste se jako zdárně vyvíjel, tam jako dorostenec a tak? Tam jsem se, tak mě prodali z Bohumína, vlastně tam, my jsme pak hráli i lépe, než jenom 32-0. Jsme začali hrát dobře docela a vlastně mě koupila Orlová za 5 007 hokejek. A... Vás koupili, jo? No. To bylo dost na ty poměry, ne? To byl obrovský obchod, vlastně. Vlastně to bylo smutný, protože kluci byli rádi, že jdou, že jo? Jo. Jo. Ale... tak oni za 5 007 hokejek, jo? 7 hokejek, no, takže první lajna měla nový hokejky. Nový prostě. Hokejky. A vy jste v Orlové byl jak dlouho? A tam jsem byl takových 6 let. 6 let? No, tak, no. Tak jste se chytil jako? No, to víte, že jo, tak já jsem jako se chytil, jako moc ne, no vlastně. Na tím tak uvažu. Chtěl bych tady, že jo, dělat, že jsem byl nějaký dobrý, to vůbec ne, já jsem právě byl spíš dvojka, trojka. Já jsem byl ten, co otevírá ty vrátka prostě a... Jo, že jste tam hlavně s klukama byl. Jako. Já tam byl s klukama. Pak vždycky, když jsme hráli proti Vítkovicím, tak bylo jasný, že nevyhrajem, tak jsem šel do brány. A proč jste si před 3 rokama koupil kompletně to? No, protože prostě jsem si říkal, že... Teď už na to máte. To je pravda, že já jsem chytal fakt ve slaměných betonech prostě. Úplně no. Bez jako ničeho, jo. A tohle byl můj sen od jak živa. No já to a chápu. A jsem si to mohl splnit. Jsi koupil v 18 dálkově ovládaný autíčko. No, přesně. Tak no. To je tenhle ten styl. To idol z dětství. Je a... to tak, no. Je to tak. Vlastně jsem to vybíral s nějakým profi jako pánem v tom obchodě, který mi říkal, jakým stylem chytáš. No kam? Jako jakým stylem chytám? Chytám normálně, no, že jo? To letí, tak to chytám. No, a on, jestli máš jako takovýhle styl, chceš jako větší věci, že jsi takový statičtější, nebo jsi jako flexibilní, že tam jako poskakuješ. Já říkám, no tak já tam poskakuju, ale radši bych byl statičtější, no.
Takže jsme to nějak nakombinovali. Na základě toho to nakombinoval. No, jsme to nakombinovali a mám A už to. Se v tom chytal? No chytal. Dvě sezóny jsem už v tom chytal, no. Kromě té letošní, ta mi nevyšla. Ze zdravotních důvodů teda. Protože jste se zranil při hokeji, jo? Jsem se zranil hned na prvním tréninku, pak na druhém a na třetím, tak a to. A byl konec vlastně sezóny. Co tam máte za problém při tréninku? Já mám třísla. Já mám blbý třísla. A co děláte, že se zraníte? Já udělám jako roštěp. Jo, já mám. Takhle vy ho uděláte, ale proti svý vůli, ne? Ne. Prostě natáhnu nohu. No ne, tak jako neplánujete to. Ne, já to chci, protože tam letí puk, že jo, takže musím. Jo, takhle za pukem. No. Já myslel, že se vám zničilo nic, rozjedou nohy. Ne. Protože to bych vám řekl, že bude být něco vážnějšího, že jo. Ne. Jako jedete, no sám rozjedou do roštěpu, tak to by chtělo internistu už, ale nevíš, jako po puku a natáhnete si třísky. No. Ne, ale tak mě zaujalo, že si takhle vybavíte vlastně jenom na takovýho koníčka. No. Ale no. Tak na druhou stranu třeba budete zas hrát hokejistu. Třeba. To, dokonce byste to mohli pronajmout jako svoji vlastní výzbroj, že jo? No to já bych teda si od nikoho nepronajímal. Ne. Ono to fakt není jako... Jako není to křišťál. Je to... Dergel prostě. No a tak naopak to možná jednou prodáte právě kvůli tomu Dergelu. To by nikdo nemohl koupit vůbec, nějaký blázen. Proč by to kupoval, jo? No kdybyste byl slavný hokejista, tak jo. No kdybych byl slavný hokejista, ale to já nejsem. A tady tohle je fakt spíš pod hrůzy, než jo, je to impregnovaný. Než pod brankářského umění, jo. Ale to. Možná by to koupili nějaký tyhle ty přírodní léčitele. Pod hrůzy, že by to prodávali v lahvičkách pod Dergelu v pod hrůzy. Ano. Proti depresím, stresu a komárům. Možná by to šlo. No dobře, tak hlavně musíte být opatrný taky, protože kdybyste se dneska zranil, tak byste si mohl poničit i to herectví. No, já dělám, že ne. Já přijdu zraněný do divadla a dělám, že jsem zdravý raději. Aby mi to nezakázali. To můžete dělat do určitý fáze, že jo? Ale takový to jako dělám, že nekulhám, když kulhám, to je divný. No, to je pravda. No. Tam to nejde. Ale... Oni si mě moc nevšímají. Oni si mě nevšimnou většinou. Jako kdo? No, kolegové. No, ale diváci si vás všimnou. Ne? Jo, tak to mě nenapadlo. Patrik Dergel! Tady můžete nechat zatím, jo.